Ne, to je to ne, to je to ne, ne, Ježiši! Nevadí, nevadí, pojď! Tady to skončilo. Thank you.
Sorry,
Thank you.
Co? Dobré. Pracujemy!
Ty vole. To už je rusky, ty vole. Ty jasně píská, reune! Po ty polnice, kdy smítí to.
Banskou, protože je to hezký hřiště v Banský. Kde mi půlka síly. Co to tam udělat? Thank you.
Thank you.
Era batido, mano. Boa. Boa.
večer. Ne, to je zvolený. Hey!
názor, vole. Ty vole, jdeš na píč. To je škoda, ty vole. Jo, trefit. Zajdi, zajdi. Yes.